Welcome to our secret base. Dnes se seznámíme s IQ-151, něco československého. IQ-151 vzniklo přepracováním původního konceptu IK-80 a vychytáním chyb poměrně bugového IQ-150. IK-80 byl původně poměrně ambiciózní projekt. Počítač měl být klasický koncept vana se zdrojem, prostor pro moduly, oddělená klávesnice ze zbrojovky s halovými spínači. Ovšem pro velkou finanční náročnost takového počítače byl projekt přepracován a pro potřeby českého školství, které vyžadovalo co nejlevnější model, vzniklo IQ-150, které ovšem mělo tolik chyb, že muselo být přepracováno, vyrobené a prodané kusy se vrátili zpět k výrobci závody průmyslové automatizace Nový Bor a školám bylo distribuováno IQ-151, nejprve s 32 kB paměti, později upravené tak, aby mohlo pracovat se grafickým modulem a i rozšířené na 64 kB paměti, schopné v této konfiguraci pracovat v operačním systému CPM. Samotné IQ neumělo nic, sice to byl jednodeskový počítač osazený zdrojem, procesorem, paměťmi, ale nešlo ho v podstatě bez připojených modulů ani zapnout. To už jsme viděli u Sordu M5, japonský počítač, který nebyla-li zasunuta kartridž, nešel opravdu ani zapnout, museli jste zastrčit kartridž aspoň s basicem. Pokud jste ovšem zastrčili a počítač zapli, zjistili jste, že sice máte ten basic a že zapnout jde, ovšem máte k dispozici pouze 4 kg RAM. Pokud jste strčili kartridž s ramkou, zjistili jste, že nemáte kam zasunout ten basic, čili jste opět potřebovali rozdvojku sběrnice, zasunuli jste basic, zasunuli jste 32 kg RAM, zapli počítač a zjistili, že nemáte kam připojit disketovou jednotku a další periférie, sériový nebo paralelní interface. IQ-151 má poměrně dost pozic pro moduly. Základní modul, který musí být osazen, je modul video. Moduly video jsou dva. Video 32 poskytuje textový režim 32 znaků na řádek. Video 64, to je to, co vidíte na obrazovce, textový režim 64 znaků na řádek. Existoval modul grafik, který zpřístupňoval grafickou video RAM jako RAM disk, tedy nepřipojovala se do hlavního paměťového prostoru počítače, ale byla přístupná pomocí portů. Na tehdejší dobu veliké rozlišení, ovšem, jak bylo tehdy zvykem, grafika byla monochromatická, černobílá. Další moduly obsahovaly buď jazyk BASIC, BASIC 6, jeho grafické rozšíření, případně dohromady BASIC G, nebo operační systém AMOS, který byl zase rozdělen do modulů Assembler nebo Pascal. Pascal opět existoval v jednom nebo dvou modulech. Modul Assembler poskytoval základní operační systém AMOS s editorem plus překladač Assembleru a debugger. Modul Pascal poskytoval opět základní operační systém AMOS s editorem a k tomu překladač Pascalu. Oba moduly, Assembler i Pascal, mohou být v počítači osazeny současně. Další moduly, stapper pro připojení papírové děrné pásky dalších periferií, jako tiskárna, různé sériové moduly, například cestik pro tvorbu počítačových sítí, a nebo moduly pro připojení souřadnicových zapisovačů, minigrafů nebo XY41. Něco 30, 40, 50. 60 připojit nešla, tam měla vlastní inteligenci a připojovala se jinak než její sourozenci. Jak vidíte, mechanicky je počítač umístěn v dřevotřískové skříni, která, jak uvádí dobové materiály, měla zajistit počítači lehkost a odolnost. Stejně tak klávesnice je zabudovaná přímo do počítače, jsou použitá výtahová tlačítka, údajně proto, aby bylo možné přes ně umístit masku s novým popisem kláves.
Zdroj je umístěn uvnitř počítače, je transformátorový a značně hřeje. Škoda, že nemůžete cítit vůni, která se v 80. letech, a tady cítit je, linula po tehdejších počítačových učebnách. Podíváme se teď, jak vypadá operační systém. V tomto případě máme osazen systém AMOS. Po resetu počítače se dostaneme do základního monitoru počítače. Ten v tomto stroji není vyměňován. Standardně, pokud používáte jazyk BASIC k provozu CPM, je potřeba rozšířit monitor počítače přímo na základní desce. Skokem se dostaneme do operačního systému AMOS. Vidíme, že se nám operační systém AMOS hlásí a rovnou se nám objevuje i hlášení chyba 44, což v tomto případě znamená, že nesedí kontrolní součet v modulu Assembler, tedy deprogramovala se nám nějaká EEPROMka. V tuto chvíli nám to nevadí, protože systém, aspoň v tom rozsahu, v jakém byl teď testován, funguje poměrně spolehlivě a EEPROMka bude časem opravena. Systém AMOS v podstatě připomíná CPM. Jeho popis, poměrně dlouhý, nás seznamuje s příkazy, které jsou se CPM skoro totožné. DIR, copy, přejmenování souboru, jeho přesun, smazání. Kromě toho obsahuje zabudovaný editor pro editaci zdrojových textů Assembleru a Pascalu, ale i obecných textových souborů, překladač Assembleru, debugger a překladač Pascalu. Vstoupíme teď do editoru, povelem edit a jméno editovaného souboru, text txt. Slyšíme pípání při stisku každé klávesy. V editoru se zvuk nepatrně mění. I když je klávesnice dost hrozná, editor je zpracovaný opravdu pěkně. Používá se skoro jako na dnešních počítačích. Těch pár funkčních kláves po krátkém seznámení se s ovládáním editoru z manuálu zvládnete velmi rychle. S editorem se zachází opravdu pěkně, akorát na té klávesnici je psaní poněkud pomalé. Operační systém AMOS si taky dobře rozumí s 8-palcovými disketovými jednotkami připojenými pomocí interfejsu Disk 2, který obvykle slouží k provozu CPM. A zapisuje na ně ve formátu, který je se CPM takřka zcela shodný, jenom délka jména místo 8 míst pro jméno a 3 znaky pro příponu používá AMOS pouze 6 znaků pro jméno a ušetřené 2 byty používá pro uložení startovací adresy souboru. Pořád se ale bavíme jenom o využití v textovém módu. Umí AMOS grafiku? Pro Pascal existují rozšíření grafické rutiny, které ho obohatí o grafické příkazy. Zajímavé na těchto příkazech je, že fungují stejně na obrazovce jako na souřadnicovém zapisovači. AMOS je přímo vybaven rutinami pro obsluhu souřadnicového zapisovače Minigraph. Stačí osadit pero, naprogramovat si program, odladit ho na obrazovce a pak si ten samý obrazec vytisknout na plotru. Tomu se říká visivik. Zajímavé na schopnostech operačního systému AMOS a grafického rozšíření Pascalu v tomto systému je,
že umožňuje i tak komplexní operace, jako je rotace celého souřadnicového systému o zadaný úhel. Takže například kytičku nakreslíte tak, že nakreslíte elipsu, zrotujete nepatrně souřadnicovou soustavu, nakreslíte tu samou elipsu, opět zrotujete souřadnice, nakreslíte elipsu, zrotujete souřadnice, nakreslíte elipsu a po otočení o 2π vám vznikne kytička.